děláš s ovečkou? Papáš ovečku? Tak, už je venku. Ježišmarja. Lucia, chvilku klid, že by byl. Co? Dáme chvilku klid? Ticho? Bude chvilku ticho? Co? To. A ticho, jo? Chviličku, bude ticho teď, jo? A uděláš malá Lucinka, malá. Tak, malá Lucinka. A udělej ovečce, malá ovečka. Malá ovečka, malá, no. A dej pusinku ovečce, dej pusinku. Dej pusinku. No, ta byla. Vy se takhle pusinkujete, jo? A ještě dáš pusinku ovečce, pěknou. A udělej paci, paci. Paci, paci udělej. Paci, paci. Tak. Šikovná Lucinka. Tak, paci, paci. Pěkně do rytmu musíš. A bác, bác udělej. Bác, bác. Do rytmu, no. Tak. Paci, paci. A udělej bác, bác. Bác. A udělej bác. Jak uděláš bác? Ne, no teď tancovat zase. Dirigovat, no. A Lucinko, jak dělají hodiny? Jak dělají hodiny? Tik, tak, tik, tak. Tik, tak, tik, tak. Jak dělají hodiny? Ty neumíš? A jak dělá kočička? Lucinko? No to už to jí teď nezajímá. Jak dělá kočička? Jak dělá kočička? Lucinko, kočička? Jak dělá kočička? To se teď nedozvíme. Tak, Lucí, jdeme večeřet, jo? Hele, kolik je hodin, jo? Tak jdeme večeřet. Budeš papat chlebík? Jo? Budeš chlebík papat? Chceš chlebík? Chceš papat chlebík? Jo, teď bys tam něco z hrnce. Tak ahoj.